Ano, Míša, nejúspěšnější detektorář. Nádherný signál, Ano. 83. Tady nějaký divočák ztratil peníze. A zapadl jsem do pařízku. Tam je druhý divočák. Uvidíme. Zase tam kontá tu vodu. Protože je to venku. Nějakou hledávačku. Ne? Tady jsi dobře nosil displej, asi to ale natáčí. Jo, to nevadí. No, honil srnku, jaké má splávek. Tady, zkus. Kolik bylo roční plat nějakého toho úředníka? 57 před zlatých ročně. Jsem měl chlapeček. Pojď, hrábni tam. Ty vole. Je na chuť. Ty pičo, to máme oku. To nevadí, my to dohledáme. Cojka tak ti ve. To je pod kořenem, to bude dobrý, hoši. Aby ti stačila paměť na kartě, vole. Už to vidím, už to vidím. Au, koňská falera. Na luxu. Nádhera, oáza, fantazie, dívej na divočáka. Divák je šťastný, falera je na světě. Nádhera.